Příběh, který vám chci dneska odvyprávět, je o mně a mojí sestře. Opět? Ale nemusíte se bát, tenhle je jiný. Tak trochu. Dokážu si představit, že jsme se ségrou dokázali být docela dvojka, když jsme byli malé. Takže naprosto logické řešení pro takové unavené rodiče, kromě najmutí chůvy, je vyslat je do vesmíru. A když ne doslova, tak alespoň na pár hodin do zábavného parku, který tak vypadá. Minimálně tím, že to byl dokonalý chaos. Nicméně pro dvě energii nabité děcka to bylo úžasné místo na vybuchnutí. Skoro všemi prolezačkami jsme prošli vcelku rychle, ale pak jsme došli k té hlavní a osudné. Vedly od ní tři skluzavky, vlnitá modrá, žlutá, taková tobogánově zakroucená, a pak tu byla ona. Ďábelsky rudá, neodolatelně nebezpečná, strmá a dlouhá. Když si člověk sedl na okraj, tak ani nešlo vidět, kam vlastně jede, klidně by tam místo ní mohla být díra v zemi a nikdo by to do poslední chvíle nepoznal. Takový adrenalin jsem si jako každé správné děcko nemohla nechat ujít, ale samozřejmě nejsem sebevrah a musela jsem ji nejprve na někom vyzkoušet. A kdo by se na tu roli pokusného králíčka hodil lépe než moje sestra? Popravdě se jí tam z začátku moc nechtělo a z pohledu ostatních dětí kolem nás mi bylo jasné, že kdyby tomu jenom trochu rozuměli, tak by se začali sázet, kdo se tam rozmázne jako první. Nakonec jsme se dohodli, že pojedeme společně. A teď to přišlo. Seděli jsme na okraji propasti. Před námi nic než neznámo. A spousta upřených dětských pohledů se sázkovými kartami v rukou. Nastal hrobové ticho. A do toho se začaly ozývat zvuky našich tepláčků otírajících se o skluzavku. Lidé jsou od přírody obezřetní. Takové nebezpečí z něčeho neznámého vám umí pěkně zvednout hladinu adrenalinu. Proto to bylo na poprvé tak úžasné. Ale jak tu samou činnost opakujete a opakujete pořád dokola? Mozek si řekne nope. A razem už to s vámi ani nehne. V tu chvíli přichází řada zapojit trochu kreativity a takovou obyčejnou jízdu malinko přikořenit. Však to znáte. Jet se zavřenýma očima, s rukama ve vzduchu, se skříženýma nohama. No a opravdu, dokonce to jelo i rychleji. Takový skvělý objev jsem okamžitě musela zkusit ještě jednou společně se ségrou. A tak jsem ji posadila vedle sebe na skluzavku. Hej, objevila jsem něco fakt bombového. Musíš jenom překřížit nohy a ono to jede ještě rychleji. Nemusíš se bát, je to naprosto bezpečné, už jsem to zkoušela. A tak jsme se rozjeli. Asi jsem si při tom svém vysvětlování o tom, jak je to bezpečné a naprosto bez rizika, poněkud opomenula náš rozdíl hmotnosti, protože na rozdíl ode mě, když si ségra překřížila nohy, taky to nejen zrychlilo, ale totálně vyvedlo z rovnováhy. Nějakým způsobem se na skluzavce přetočila a dolů dojela obličejem po její hraně. Když pak přiběhli rodiče, tak to nebyl ten nejlepší pohled. Asi výhoda, že zrovna tahle skluzavka byla původně natřená na červeno. Taková nehoda dozajista dokáže pošlapat reputaci a proto taky zaměstnanci vypadali dosti rozrušeně, ale povedlo se jim to uhrát, když se ségře nabídli, že si může jako odškodné vybrat nějakou hračku z jejich obchodu. Nakonec si vybrala plyšového chamelona, i když si myslím, že výstižnější by byl ten papoušek. Naštěstí nedaleko odtud byla pak nemocnice a tam si ji převzali. Zjistili, že má natrhlé oční víčko a bude potřeba pár stehů, no a po pár dosti výživných chvílích jsme všichni odjížděli z nemocnice s jedním malým pirátkem. Není asi nutné dodávat, že už jsme tam nikdy znova nejeli. A takhle dopadl náš výlet do zábavného parku. Teď, když na to tak myslím, tak se ani nespomínám, jestli jsme potom ještě někdy jeli na podobné místo. Nicméně příště by to asi chtělo už nějaký příběh, kde se ségře nic nestalo, pokud něco takového najdu. No uvidíme a do té doby se zatím mějte.